stál, abyste si mohli lepší vyfotit ty dvojičky a tak z toho stavneme kvadraty. Dubai Mall, které když se dokončí, tak bude největší na území celého Emirátu. A vlastně tato městská část v okolí teda dubajské věže se nazývá Downtown Dubai. Oblečení městních pánů, to bílé, co jste už určitě viděli, vlastně nazývá se to oblečení kandura. A ještě to vlastně jako by dlouhé bílé pyžamo s dlouhým rukávem. A po tuto bílou kanduru si páni dávají zavinovací sukni obvězanou okolo pása. A k tomu si dávají tričko s krátkým rukávem úplně upnuté na tělo. A vlastně pod celou zavinovací sukňou a pod tou kandurou vlastně nenosí žádné spodky. Nebo s tím by zneuctili to oblečení. Takže mají zavěvací sukně, tričko a na to tu bílou kanduru. A počas toho letného období si páni dávají k tomuto oblečení klasicky ty černé pantofle alebo ty papuče a v zimě si dávají hnulé pančuchy a k tomu plné topánky. A takisto v zimním období, teda v současnosti, teda v měsících prosinec a leden, december a január, tak v těchto měsících si páni dávají tu kanduru i v černé farbě, to je symbol teda zimy. A takisto na hlavě těch pánů je šatka, která se nazývá gutra. A táto šatka může být buď vo vzore červeno-bílej šachovnice, alebo celá bílá šatka. Nezáleží to od toho, či je to chudobný emiráťan, alebo bohatý emiráťan, alebo či je to šejk, alebo obyčajný emiráťan. Záleží to od toho, čo se tomu pánovi právě páčí. Takže většinou je to tak, že teda ty muži do té třicátky nosí ten šátek uvězaný v tvare turbana. Ty starší muži, alebo vysoko postavení muži, musí ten šátek tu gutru volně pustěnou. A když je gutra volně pustěná, tak pod ní se musí nasazovat háčkovaná čapica. A na to teda nasaduje ta gutra a na vrch se dává černý podraz a gal, který teda drží vlastně celý ten šátek na hlavě těch pánů. Potom vlastně ještě když vidíme vystupovat šejka na nějaké slavnostné udalosti, alebo alebo v televizi. Takže si ještě dává cestu bílou kanduru, slavnostní plášť, který se nazývá bišt. A tento plášť je buď zlatý, modrý, alebo černý, so zlatým okrajem. A on někdy bývá celý zlatý tento plášť. A podle toho se ví, že jde o velmi důležitou osobu, kterou právě vidíme. Například někdy vyfotěný všech novinách, alebo právě v té televizi, alebo někdy jinde. A co se týká místních žen, tak emiráťané nosí oblečení, které se nazývá abája. Vlastně tato abája je šitá na způsob akoby kabáta, takže má rukávy a zapínaný. A tato abája je černé farby z toho důvodu, že vlastně má zahalovat všechny ladné krivky té ženy, protože nikdo jiný okrem její manžela po něj nemá toužit. Takže proto je ta abája černá, proto která si musí oblíkat. A z těch nejbližších mužských rodinných příslušníků může vidět tu ženu bez abáje její manžel, otec, brat alebo syn. A ako náhle se tam objeví nějaký jiný cudzí muž, prostě v tom momentě si to abájo musí obléct, alebo když vyjde ho na ulici, tak tiež. Tak ostatními ženami problém nie je. A samozřejmě pod tou abájo oči pridáva výstavba a je sú ostrovia světa. A to sú ostrovia světa se stavia nad palmou. Největší zo všetkých troch. Budú mať šírku 8 km a dĺžku 14,5 km. Takže vlastně tým pádom budú mať možnosť v cestě.
Maria, eu sou...